Pražská primátorka Adriana Krnáčová se zúčastnila pietní vzpomínky na studenta Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, který se před 49 lety upálil na protest proti letargii a obecné rezignaci na okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy vedené Sovětským svazem v srpnu roku 1968. Jan Palach byl milníkem a proto je potřebné si připomínat právě jeho čin, protože nebyl to jenom protest proti okupaci, ale zejména byl to apel na všechny ti, kteří zůstali němí a vlastně nečinní a paralyzováni po okupaci. Jan Palach se narodil v roce 1948 ve Všetatech. Vystudoval Mělnické gymnázium a na druhý pokus se v roce 1968 dostal na vysněnou Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. V reakci na sovětskou okupaci Československa se účastnil protestních akcí a také tehdejší velké studentské stávky. 16. leden se pak pro něho stal momentem, kdy se pokusil i za cenu nejvyšší oběti probudit tehdejší veřejnost z postupného a pokorného přijímání normalizačních následků vojenské okupace ze srpna roku 1968. Je důležité, aby právě lidé vystupovali více do veřejného prostoru a vstupovali do veřejných diskuzí. A to je podle mě odkaz Jana Palacha v dnešní době. U mě v tu dobu bylo 17 let, chodila jsem na střední školu a pohřeb probíhal 25. A bylo to úžasné, protože všichni studenti, jsme se študáci drželi za ruce a byla to obrovitánská revolta, protože nám bylo líto mladého života, ale nechtěli jsme prostě si připustit ten 68. rok, tu okupaci. Vzpomínku na Jana Palacha připravila i Univerzita Karlova. V Karolínu v prostorách tzv. Husova dvorku, tedy na autentickém místě, kde byla v lednu roku 1969 vystavena rakev s Palachovými ostatky, si veřejnost společně s akademickou obcí může připomenout jeho památku, a to v pátek 19. ledna v 9 hodin a 45 minut. Milan Řepka, Televize Praha.